Nikdo z nás nečekal, že konec přijde tak brzy. 9 let uteklo a my se dnes musíme rozloučit s částí svého života. Každý jsme tu nechali kus sebe. Na této škole jsme prožili dny, na které budeme celý život vzpomínat. Máme 11 vyznamenání, z toho 2 samé jedničky. Poděkovat za celou debátu a za 4 roky jste o nás starala, tam zařizovala všechny akce. Takže za celou devátou a děkuji celé deváté a si i nadále se snaž a prosím tě, stále dobrou náladu. Zase přijde k tomu moc poděkovat, že jste se za nás tu čtyři roky starala. A to byla to první. Strong when I am on your shore.